toužíte po volnosti, harmonii, svobodě, lásce a více radosti ve vašem životě? V dnešním rozhovoru vám poskytneme návod, jak život žít a ne přežívat. Dovolte mi ve studiu, alespoň prostřednictvím obrazovky, přivítat Katie Byan, autorku jedinečné, celosvětově uznávané sebepoznávací metody The Work. Hezký den, Katie. Welcome, Byan Katie, the author of a best-selling book and of a great method, The Work. Hello, Katie. Hello, everyone. A také ve studiu vítám překladatelku, paní Janu Vlkovou. Hezký den i vám. Dobrý den. Katie, prozraďte nám, jaké okolnosti vás dovedly před mnoha lety k tomu, že jste změnila nejen samu sebe, ale de facto celý váš život. Katie, can you tell us what happened many years ago and what brought you to changing yourself and whole your life? Well, I was very, very depressed. And I couldn't imagine at that point that life was even worth living. Já jsem trpěla velkou depresí a v té době jsem si ani nedokázala představit, že vůbec ten život stojí za to žít. And one day, as I lay sleeping on the floor, a cockroach crawled over my foot and I opened my eyes. And in place of all that darkness was a world that was, I could not imagine. It was so understandable and so beautiful. A jednou jsem ležela na podlaze a najednou ve vší té temnotě se stalo to, že já jsem začala chápat věci a já jsem si uvědomila, že to je tak nádherné. All the darkness was gone. Veškerá ta temnota najednou zmizela. And I saw in that moment that when I believed my thoughts, I suffered. And when I did not believe my thoughts, I did not suffer. A já jsem si v tom okamžiku uvědomila, že když věřím svým myšlenkám, tak trpím. A když nevěřím svým myšlenkám, tak nemusím trpět. And I've come to see that this is true for every human being. A já jsem si uvědomila, že tohle vlastně platí pro každou lidskou bytost. And I found a way to offer to the world their own opportunity to experience what I experienced on the floor. A vlastně jsem našla způsob, jak pomoct světu a ostatním lidem zažít to též, co já jsem zažila tehdy tam na té zemi. It's not something that I can give to people. It's something that people already have inside of them, and the work gives them access to that. Je to něco, co já nemůžu lidem dát. Je to něco, co lidé už mají sami v sobě. A ta práce, the work, jim vlastně k tomu umožňuje přístup. Když se rozhodneme v životě změnit cokoliv, je tedy nejdůležitější se v prvé řadě zaměřit, jaký vztah máme se svými myšlenkami, tedy zda věříme tomu, co je nám skrze ně podsouváno. So when we decide to change something, anything in life, does that mean that the first thing we must do is get connected with our thoughts and see through the thoughts and what they really make us believe? Well, actually, for me, it means to identify the thoughts that are causing the suffering. Pro mě to znamená vlastně identifikovat ty myšlenky, které způsobují to utrpení. To identify the thoughts that I'm thinking and believing, and then question those thoughts. Identifikovat ty myšlenky, které máme v hlavě a kterým věříme, a pak je začít zpochybňovat, začít se dotazovat na ně. And when I question one of my assumptions or judgments, for example. A když já zpochybním určitý svůj předpoklad nebo nějaký úsudek, například. And I ask myself, is that judgment, is that assumption
true? A zeptám se sama sebe, je tady ten názor, ten úsudek, je to pravda? It's as though I stop guessing. Je to and I become in touch with what I'm thinking and believing, a thought that is not true, and maybe it's been running my life for years. A tímhle způsobem se dostávám do kontaktu s tou myšlenkou, kterou mám v hlavě, které věřím a která možná ovládá můj život celá léta. For example, my friend should change, or my son is arrogant. Může to být něco jako můj přítel by se měl změnit, nebo můj syn je příliš arrogantní. Or maybe people really don't care. A nebo lidé se o mě nezajímají, jsem jim jedno. Or there's no way that I can get this job done. A nebo já tuhle práci prostě nezvládnu, já to nedokážu. I don't deserve, and then whatever we're thinking. Nezasloužím si a cokoliv tam už si dosadíme. Nezasloužím si to. Life is unfair. Život není spravedlivý. So when I ask myself, is it true, and I get very, very still, I become enlightened to a whole other experience. A když si položím tu otázku, je to pravda, a skutečně se uvnitř stiším, tak se mi otevře úplně nový zážitek. I begin to see the world, it was like this, and it just flipped like this. Jakoby just ten svět se úplně obrátil. And this is happening for hundreds of thousands of people on this planet now in many languages. A tohle se teď děje stovkám tisíců lidí na celém světě v různých jazycích. We're beginning to question the thoughts we believe that cause our suffering and our lack of kindness and compassion. Začínáme spochybňovat ty myšlenky, kterým věříme a které způsobují naše utrpení. Proč obecně věříme myšlenkám natolik, že jsme jim dali přednost před intuicí? Why do we even believe in these thoughts? Why do we trust them? Why do we prefer the thoughts to our own intuition? We have an identity that we've established individually, our own self. Máme určitou identitu, kterou jsme si vytvořili, každý sám, každý svou vlastní. So we have to believe to keep the construct of this identity together. A my musíme věřit těm myšlenkám, abychom vlastně tady ten konstrukt, tu umělou identitu udrželi pohromadě. So when we begin to question the thoughts we're believing, identity begins to fall away. Takže jakmile začneme spochybňovat ty myšlenky, kterým věříme, tady ta identita se začne rozpadat. Enlightenment. Self-awareness. A nastává realizace sebeuvědomění. Freedom. Svoboda. Když jsme se natolik vědomi toho, že naše myšlenky není naše podstata, že to není naše osobnost a že jsme pouze skrze je ovládáni. Ale přesto, když přijde jakákoliv destruktivní myšlenka, tak nás zasáhne na všech úrovních, emoční, mentální. Co byste doporučila lidem tak, aby se jich žádná myšlenka nedotkla? Aby tak, jak přijde, tak zase odejde? Although we know that we are not our thoughts, that thoughts are something that controls us,
Nevertheless, when there is some thought, it usually touches us deeply on all levels, emotional, mental. What would you recommend to people? So what to do not to be so much controlled by these thoughts? To question them. It's like we either believe our thoughts or we question them. There is no other choice. Spochybňovat ty myšlenky, ptát se, zdali je to pravda. My těm myšlenkám buď můžeme věřit, anebo je začneme spochybňovat. Jiná volba není. For example, if I have the thought he doesn't care about me. Například, když moje myšlenka je, on se o mě nezajímá. And I notice how I am with him, how I react when I believe that thought and how I treat him when I believe that. A začnu si všímat toho, jak já se chovám, jak já se cítím vedle toho člověka, pokud věřím tady té myšlence, že on se o mě nezajímá, já jsem mu lhostejná. It's very different experience when you compare it with he does like me and how I treat him in our exchange when I believe that thought. A když si všímám toho, tak je v tom velký rozdíl, když si uvědomím, jak bych se chovala a jak se cítím, když tu myšlenku změním, když si budu myslet, on se o mě zajímá, on mě má rád. And that's true for all of us. A to vlastně platí pro každého, pro všechny z nás. We treat him one way when we believe he likes us, we treat him another way when we believe he does not like us. My se chováme k člověku určitým způsobem, když se domníváme, že on se o nás nezajímá, ale chováme se k tomu stejnému člověku úplně jinak, když si myslíme, že nás má rád. So if I do the work on that thought, on that judgment, if I work that judgment, when I approach him and meet him again, I'm balanced. Takže když já si udělám ten proces, použiji tu práci, tu metodu práce tady s touhle myšlenkou a pak se vrátím k tomu člověku, tak vlastně k němu přistupuji už jinak, jsem mnohem více v rovnováze. I'm connected. I'm interested. I'm alive. I'm an excellent listener. I grow, I expand. In that meeting with that human being. A jsem pak vyrovnaná, jsem napojená, jsem živá a vlastně rozvíjím se, rostu a jsem zcela přítomná v tom setkání s tím člověkem. And I also notice I'm not only different with him, but because I have questioned that assumption, he doesn't care about me. I am open and connected to every human being I meet. A také jsem zjistila, že po té práci se změní můj vztah nejenom k tomu jednomu člověku, ale protože jsem spochybnila tady tu myšlenku, on se o mě nezajímá, tak vlastně mi to umožňuje otevřít se i ostatním lidem. Mm-hmm. Whether he likes me or not, he is the judge of that, not me. I don't guess. Bez ohledu na to, jestli on se o mě zajímá nebo ne, to je jeho úsudek a já jsem, a u mě to byla jenom domněnka. And I stay connected because I understand that if he doesn't like me, if I believed about me what he believed about me, I wouldn't like me either. A ještě vlastně jsem zjistila, že když on si o mě bude myslet něco a když já budu věřit tomu, takže když on mě nemá rád a já budu věřit tomu, že mě nemá rád, tak i já sama sebe pak nebudu mít ráda. So my friendships I'm responsible for and I keep my friendships. My friendships are the way I experience the people in my life. Takže moje vztahy, moje přátelství, já jsem za ně odpovědná. Já je zažívám tak, jak já je tvořím. For example, I may never see that person for the rest of my life, but when I think of them, I'm connected. I'm not thinking he doesn't care about me. I'm open.
Takže jsem pak otevřená. Já, když pomyslím na toho člověka, i když se s ním nemusím sejít, ale jenom když na něj myslím, tak jsem napojená, tak jsem otevřená. So he remains my friend. A on zůstává mým přítelem. But I don't know if he thinks I'm his friend or not. That's his. Ale mě nezáleží na tom, nebo já nevím, jestli já jsem jeho přítelkyni, jestli on mě bere jako svou přítelkyni, ale to už je jeho věc. Přestože se danou myšlenku pokusím zpochybnit, ale co když se nastává, že ta myšlenka se mi opětovně vrací a zasáhne mě ne na té mentální úrovni, kde jsem se to snažila zpochybnit, ale třeba je to hluboko nás zakořeněné. What if I try to challenge, or if I do challenge the thought, but still the same thought is coming back and really affecting me deeply? Well, we have tried to change our thoughts forever, but we still believe what we believe in the moment we believe it. My se snažíme někdy měnit naše myšlenky, ale přesto stále věříme tomu, čemu věříme. That makes up our identity. The ego requires that we believe it. To je vlastně naše identita, je to naše ego, které od nás vyžaduje, abychom tomu věřili. But once we question the thought, in other words, do the work with that thought, it lets go of us. Ale jakmile začneme zpochybňovat tu myšlenku, neboli provádíme s ní tu práci, tak ta myšlenka pustí nás. If I don't believe it, it cannot attach to me. Když já tomu nevěřím, tak ta myšlenka se mě nemůže držet. If I believe it, that's the same as being attached. Když jí věřím, tak vlastně na ní lpím. We don't attach to things, to material objects. We attach to what we're thinking and believing, or we question it and open our lives up to a world that's indescribable, really. It's unlimited. Takže pak nelpíme na materiálních věcech, ale lpíme na těch myšlenkách. A když je spochybníme, tak na nich přestaneme lpět a otevře se nám pak svět úplně neuvěřitelný, úplně jiný. Jistě se shodneme tedy na tom, že myšlenky utváří to, jak vnímáme vnější svět. Ale ten lze měnit, a to díky vaší metodě The Work, neboli práce. Můžete nám tedy přiblížit, v čem spočívá právě vaše metoda? So we agree that we can change the world around us by questioning the thoughts and stop attaching to the thoughts. And it's also one way is your work, The Work. So can you tell us more about The Work, about the method? Yes, and when we do the work, the world changes just from where we're sitting. Když děláme tu práci, tak svět se mění jenom už z toho místa, kde sedíme. Because the way we see the world has changed. Protože se mění způsob, jak nahlížíme na ten svět, náš pohled na svět. For example, let's look at the work itself. The work is a way to identify and question the thoughts that disturb us, the thoughts that cause our suffering, and then to question them. Takže se podíváme na tu práci. Práce je vlastně způsob, jak identifikujeme ty myšlenky, které nám způsobují utrpení, a jak je začneme spochybňovat, začneme se ptát. So let's look at that example again. He doesn't care about me. Vezměme si jako příklad znovu to, nezajímá se o mě, nemá mě rád. So let's say I spoke with him yesterday on the street and I said hello and he ignored me. Řekněme, že jsem toho člověka včera potkala na ulici, pozdravila jsem ho a on mě ignoroval. So, did you both see me on the sidewalk saying hello to him in your mind's eye? A viděli jste obě ve své hlavě, jak já jsem včera šla po ulici a potkala jsem toho člověka? So, the three of us would stay on the sidewalk and everyone listening and viewing this.
Takže my tři vlastně stojíme na tom chodníku a všichni ostatní to vidí a poslouchají nás. So now I'm at home and it's really bothering me that he didn't speak to me. A teď už sedím doma. He doesn't care about me. A teď už sedím doma, opravdu si s tím dělám starosti, že mě ignoroval a vlastně přijde ta myšlenka, nemá mě rád, nezajímá se o mě. So I'm sitting here with you and I'm imagining yesterday on the sidewalk. Takže teď tady sedím s vámi a představím si ten včerejší den, jak jdu po chodníku. So now I'm going to meditate on that moment in time and ask myself, is it true he doesn't like me? A teď začnu meditovat nad tím okamžikem včera a zeptám se sama sebe. A je to pravda, že mě nemá rád? So I close my eyes, I see me there, I see he doesn't speak to me. He doesn't care about me, is it true? Takže zavřu oči, vidím jeho, vidím samu sebe, vidím, že nereagoval a zeptám se, nemá mě rád, je to pravda? And as I meditate on that moment in time, my answer is either yes or no, so I'm going to just be still in that and let it show me. A ta odpověď vždycky je ano nebo ne, takže já skutečně jdu do té meditace a stiším se a nechám tu odpověď, aby vyplynula, aby se ukázala. So I see him, I say hello, I see him walking toward me, I'm meditating, I see. And now I kind of see that he wasn't really looking at me, as though his mind was somewhere else. Takže já nad tím medituji, vidím sebe, vidím jeho, jak jde proti mně, vidím, že mě nepozdravil, že já jsem ho pozdravila a najednou vidím, že on se na mě vlastně vůbec nedíval, že on, jeho mysl byla zaujatá něčím úplně jiným. He looks preoccupied. Vypadá, že něco má v hlavě, něčím se zabývá. And he was moving very quickly. A kráčí velmi rychle. And I've only seen him a couple of times in my life. It could be he didn't really even recognize me. He was in such a hurry. A asi velmi spěchal a vlastně já jsem se s ním setkala v životě jenom několikrát, tak je možné, že mě ani vůbec nepoznal. So he doesn't care about me, is it true? Takže nezajímá se o mě. Je to pravda? So at this point, from what I have seen in the stillness, I have to say no. A z tohoto prostoru, to, co jsem si uvědomila, to, co jsem zažila v té tichosti, odpověď je ne. I don't even know if he noticed me at all. On si mě možná vůbec nevšiml. And this was a huge big deal. I was just so hurt and worried over this, obsessing over it, let's say. A přitom pro mě, já jsem z toho udělala tak velkou věc. Já jsem se cítila zraněná a ublížená a pořád jsem se tím zabývala. So the work is four questions. So we go to the next one. Takže ta práce. I absolutely know that it's true. He doesn't care about me. No. Představuje čtyři otázky, takže přejdeme k té druhé otázce. Jsem si absolutně jistá, že je to pravda, a ta odpověď je ne. And then the third question, I'm going to meditate on how do I react when I believe the thought he doesn't care about me. A třetí otázka je, jak reaguji, když věřím téhle myšlence, že on se o mě nezajímá. So I see me on the sidewalk, he passed by me, didn't speak, preoccupied, and I see me say hello, and he passes me by, and I just kind of shrivel. Takže já zase vidím sama sebe, potkala jsem ho, já jdu po chodníku, on prošel kolem mě, nevšiml si mě a já jsem se cítila velmi nepříjemně. I feel like there's something wrong with me. Mám pocit, že je se mnou něco v nepořádku. I feel inferior.
cítím se ponížená, méně cená. And my head can't leave it alone. A ta myšlenka se mi vrací, vůbec ji nedokážu pustit. And I hope I never run into him again. A já doufám, že už ho nikdy v životě nepotkám. So this just the head. I'm identified as I am all of those things. Just running in my head. So now the A já se vlastně vnitřně ztotožním se všemi těmihle myšlenkami, které mi probíhají v hlavě. So now the fourth and the last question. Who would I be on the sidewalk without that thought? A teď ta čtvrtá otázka je, kým bych byla v té situaci na tom chodníku, kdybych té myšlence nevěřila? So I continue to meditate on that moment in time on the sidewalk. Takže zase medituji nad tím okamžikem v minulosti, tam na tom chodníku. Would I be without the thought he doesn't care about me? Kým bych byla bez té myšlenky? Nezajímám ho. I wouldn't be so self-centered. Nebyla bych tak sebestředná. My head would be I would be aware enough to see that he really wasn't even looking at me as I see it now. Byla bych více vědomá, takže bych si uvědomila, že on se na mě vlastně ani vůbec nedíval. I wouldn't expect someone I've only met a couple of times to even remember me. A ani bych nepředpokládala, že si mě bude pamatovat, protože jsme se potkali jen párkrát v životě. I would be more aware, connected. Byla bych více vědomá, více napojená. Free of all of these reactions. Byla bych svobodná a nepotřebovala bych všechny tyto reakce. So now we're going to flip it. He doesn't care about me. I don't care about him. A teď to otočíme, takže já ho nezajímám, můžeme otočit, on mě nezajímá. I don't even know him and I have been upset because I was seeing him as rude and uncaring and mean. Já ho vlastně ani moc neznám a přitom jsem ho obvinovala, že je zlý, že se nezajímá, že je neslušný. So I wasn't caring about him at all. Takže já jsem se vlastně nezajímala o něj. So is there another turnaround? He doesn't care about me. Můžeme to ještě jinak otočit? Nezajímám ho. I don't care about me. Nebo on se o mě nezajímá, můžu otočit, já se nezajímám sama o sebe. That's an opposite. To je taky opak. I wasn't caring about me at all. I had me so small and so rejected and so I saw me as terrible and useless. Já jsem vlastně se nezajímala sama o sebe, cítila jsem se odmítnutá, strašná, zbytečná. And that began to affect my other relationships. A tohle vlastně začalo ovlivňovat i mé další vztahy. Another turnaround. He does care about me. Když to jen ještě jinak otočíme, on se o mě zajímá. So I don't even know if he saw me. Maybe he does. Já ani nevím, jestli mě vůbec viděl. Možná se zajímá o mě. Or maybe he doesn't even know I exist. A nebo možná ani neví, že existuju. But if I really want to find out, I can find his. Someone that can tell me how to connect with him, and I can call him and ask, did you notice me on the street, and if so, do you dislike me in any way? Ale kdybych to opravdu chtěla vědět, tak můžu kontaktovat někoho, kdo ho zná, kdo mi dá na něj kontakt a já mu zavolám a přímo se ho zeptám. Viděl jsi mě tehdy na ulici a ty mě nemáš rád? And I have the freedom to do that if I want to. A když chci, tak mám tu svobodu tohle udělat.
Because I really want to know how people see me, because I'm beginning to see me for myself. Protože já chci vědět, jak se na mě ostatní lidé dívají, protože pak já se na sebe taky dívám určitým způsobem. And the more you do the work, the less fear you have around people. It diminishes and leaves. A čím více děláte práci, tím méně pak máte strachu, když jste v kontaktu s jinými lidmi, ten strach prostě zmizí. So every time we do the work, our identity shifts into a kinder, more compassionate human being. Takže pokaždé, když uděláme tu práci, tak naše identita se o něco změní a je z nás soucitnější, lepší člověk. There's a judge your neighbor worksheet on thework.com. Na webových stránkách tam je takový pracovní list, který se nazývá Posuď svého bližního. I think in about 37 languages or something. Je k dispozici už asi v 37 jazycích. And full instructions on how to fill out a worksheet, for example, just passing the man on the sidewalk, or any concept, any situation, and all the instructions, and it's absolutely free to everyone. A jsou tam pokyny přesně, jak ten pracovní list vyplnit v jakékoliv situaci, právě klidně, když někoho potkáme na chodníku. A je to zdarma, každý si to může stáhnout a pracovat s tím. A mě by zajímalo, trošku ještě více prohloubím otázku ohledně toho, když mi to nedá a toho dotyčného přesto kontaktuji a on mi přizná, že mě schválně přehlídl z důvodu, že je třeba na mě naštvaný. A nebo mi to nepřizná, ale já přesto to cítím. A nemohu se té myšlenky zbavit. Tak jak postupovat v tomto případě? And I'll try to go a bit deeper even. So if I have this thought, if I meet someone on the street and I really feel he ignored me, and then I call him and he would agree or admit, yes, I ignored you because something, or maybe he doesn't admit it, but I really feel it that he's angry with me. I cannot get this thought out of my head. So what to do then? A nebo mi i vadí, že mě vlastně nemá rád, když mi to řekl. Or he admitted he doesn't like me, and I don't like the fact that he admitted he doesn't like me. Well, because I have done my work, he doesn't care about me, and I have done my work. Because of that, when he says, I don't like you, I become excited and I say, tell me specifically, what is it you don't like about me? Because I'm so connected with him. A když já pracuji na tom, když já si udělám tu práci, a potom, i když on mi přizná třeba, že mě nemá rád, tak já jsem úplně nadšená. A protože jsem napojená, tak se přímo budu ptát, a co na mě nemáš rád, co ti vadí? Because I have found an expert who can teach me, show me things that I'm in denial over. Protože jsem potkala odborníka, který mi vlastně ukáže věci, které já třeba popírám na sobě. Ukáže mi věci a něco, co se potřebuji naučit. Or maybe he'll say, I just don't like the way you look. Třeba řekne. I can say specifically, what is it about my looks you don't like? On třeba řekne, prostě se mi jenom nelíbí, jak vypadáš. A já se zeptám, a co konkrétně se ti nelíbí? And let's say he points out things that I can't possibly change about my appearance. A možná, že poukáže na něco na mém vzhledu, co nemůžu změnit. Now what is going on here? What is really going on? Teď co se tady vlastně? I'm having a conversation with someone that I'm really connected to that is serving me to be more enlightened to myself and to him. Co se tady vlastně odehrává? Já jsem napojena na někoho, kdo mi pomáhá být otevřenější, osvícenější, mít lepší pohled na něj i na sebe.
So now we're connected. Jsme teď napojeni vzájemně. We understand each other. Rozumíme si. And I have listened to him, and he can see me as someone in his life that is fearlessly open to changing herself. A on mě teď vidí jako někoho ve svém životě, kdo je opravdu velmi otevřený a ochotný měnit sám sebe. And also he is having a conversation with someone that maybe he didn't think he'd ever speak to ever in his life. And here we are having a conversation. A současně najednou spolu hovoříme, máme spolu rozhovor, jsme napojeni a přitom on si třeba myslel, že jsem člověk, s kterým on v životě nepromluví. And I'm learning so much about me and about him, even if we never speak again. A já jsem zjistila spoustu věcí, jak o něm, tak o sobě. A už třeba nikdy v životě si promluvit nemusíme. My job is to grow and expand and to live out of this enlightened mind that is so fast and to allow this mind to expand. Mým úkolem v životě je vlastně růst a expandovat a žít z té mysli, která bude otevřená, která bude také expanzivní, ne zcvrklá. Sevřená. Sevřená. But the mind is unlimited. But when I'm stuck and he doesn't care about me and judgments like that, the mind is stuck and small. The ego, it's identified and it's a life of suffering. Mysl je vlastně bez hranic, ale když já uvíznu tady v tom, když se zaseknu v tom, on mě nemá rád nebo nezajímá se o mě, tak uvíznu v té malosti, v té identitě toho ega. But when I question my mind, it's unlimited. Ale když začnu mysl a ty myšlenky zpochybňovat, tak ta mysl je bez hranic. To believe is to be stuck and small. Věřit něčemu. To believe is to be stuck and small. Věřit něčemu znamená uvíznout, zaseknout se, být malý. To question one's mind is to be open and unlimited. Ale ptát se, zpochybňovat znamená otvírat se a být bez hranic. And the human race could use a bit of enlightenment these days. A lidem by se hodilo trošku osvícení a otevřenosti v dnešní době. You know, we wait for our countries to be free, and when they're free, we want them to remain free. Sometimes they do, sometimes they don't. And we have war so many places on this planet. But one thing no one can cost us is freedom of mind. And I take responsibility for that. Only I can free my mind. No one can stop that. Někdy chceme osvobodit celé země, celé národy, probíhají války za svobodu, ale je jedna věc, a to je osvobození naší mysli. A to můžeme udělat jenom my sami pro sebe. A to nám nikdo nemůže dát ani vzít. To je naše osvobodit vlastní mysl. No one has the power to cost me my freedom but me. Nikdo nemá tu sílu dát mi moji svobodu, jenom já. Not ultimately. You know, when the mind's free, we're free. Když mysl je svobodná, tak jsme svobodní. So someone said an uninvestigated life is not worth living. Někdo jednou řekl, že život, který nezkoumáme, nestojí za to žít. And that certainly is the experience of many of us these days. A určitě tohle dnes zažívá spousta dalších lidí. We're investigating our lives. Zkoumáme své životy. A
our innermost intimate life. Naše nejvnitřnější, nejintimnější životy. And there's nothing more intimate than what we're thinking and believing. A není nic intimnějšího než to, co si myslíme a čemu věříme. Touto metodou můžeme zpochybnit každou myšlenku, která k nám přichází a je nám tedy z jakéhokoliv důvodu nepříjemná. So using this method, the work, we can challenge any thought that is coming to us and that is unpleasant. Well, it's what I invite people to meditate on, to identify the thoughts that are depressing you and to question them. It's an invitation. To je vlastně ode mě taková pozvánka pro lidi, aby meditovali a aby nejdříve ze všeho identifikovali ty myšlenky, které skutečně jsou nepříjemné a způsobují utrpení. And I can say that my mind will be changed when I question it. When I ask, is it true? I really want to know the truth. And when I meditate on these questions, as you saw earlier, I don't guess, I'm shown. I can see clearly meditating on the concept. For example, he doesn't care about me. A já používám tu meditaci, protože já chci vědět skutečně pravdu, takže já nehádám, neodhaduji, není to moje domněnka, jak jste viděli, já skutečně jdu hluboko do té meditace a tam se mi odhalí ta pravda. So again, I can't change my thoughts. I question them and then they change automatically, like a metamorphosis. Takže jde o to, že shift in the power of that question, is it true? Takže jde o to, že já nemůžu změnit své myšlenky, ale já s nimi pracuji, já je zpochybňuji a oni se pak změní sami. Je to takový posun, metamorfóza. My jsme se tady na příkladech uváděli ty myšlenky negativní, ty destruktivní, které nám utváří negativní nebo nepříjemný pocit. Ale jak je to s myšlenkami pozitivními? I ty, Emma, bychom měli zpochybňovat, jsou také nepravdivé? We were showing some examples with negative thoughts, with destructive thoughts that cause us suffering. But what about what we call positive thoughts? Should we question them as well? You're perfectly welcome to question them, but if they're working for you, then they don't seem to be a problem. No, můžete je také zpochybnit a ptát se, ale pokud fungují ve váš prospěch, tak s nimi není problém. Ale někdy i na těch pozitivních myšlenkách lpíme. Tak je možná dobré použít i tuto metodu právě na ně. But sometimes it may happen that we are attached to some positive thoughts, so then I believe it might be good to use the work even with these thoughts. You know, I have to agree with you. S tím musím souhlasit. Tak abychom měli otevřenou mysl, o které jste hovořila, a byli otevřeni novým věcem, tak je možná dobré se právě vzdát i těch pozitivních myšlenek nebo těch myšlenek, na kterých lpíme. Tak to jsem to myslela. So what I mean is, if we really want an open mind, if we want to live in freedom, in openness, then we might also question these positive thoughts which we are attached to. Is that correct? Yes. Inquiry is inquiry. Ano, dotazovat se, zkoumat. The reason I invite people to question their stressful thoughts is that it, when people are depressed or frightened, to start from that end of it can give them the help they need just to find themselves in a position where they can question either one. Já doporučuji zpočátku začínat s těmi negativními nebo stresujícími myšlenkami, protože spousta lidí je v depresi nebo v nějakém nepříjemném stavu a pak tahle práce jim dá tu možnost vlastně postavit se na nohy a pak dotazovat se nebo zkoumat jakékoliv myšlenky.
Vy jste, Katie, napsala řadu knih. V češtině vyšly tři knihy. Míra skutečnost. Je to pravda, Tygříku, která tato kniha je krásná, inspirativní kniha, která, se kterou mohou pracovat rodiče s malými dětmi. A vaše poslední kniha, která vyšla v češtině před pár týdny, nese název Potřebuji tvou lásku, pomlčka Je to pravda. Podtitulek Jak přestat usilovat o lásku, přijetí a uznání a opravdu je najít. Když jsem si otevřela tuto vaši knihu, tak mě zaujala hned první věta. Láska je nádherná, tedy pokud ji zrovna nehledáme, nesnažíme se ji udržet nebo ji nepostrádáme. Ale co když zrovna jsem ve fázi, že ji buď hledám, snažím se ji udržet nebo ji postrádám? Katie, you are the author of many books. In Czech, we have three books, Love the Truth, Is It True, Little Tiger, and the recent one, I Need Your Love, Is That True? And it's a beautiful book, and I read the beginning, and it says, love is wonderful unless we are searching for it, trying to keep it, or we lack love. So what to do if my situation is that I'm really searching for love or trying to keep it or lack love? Co by nám Katie doporučila? If I'm seeking, for example, if I am seeking your love approval or appreciation, then I have to wear a certain facade, so I'm inauthentic. Pokud já hledám například vaši lásku nebo uznání nebo ocenění, tak to znamená, že musím mít nějakou fasádu a to znamená, že nejsem autentická. But if I am not seeking your love approval or appreciation, I'm so connected, just like now in this interview. I'm seeking nothing other than I'm fascinated with you and your questions and your life of service that you're living right now. It's more about you, and that fills me. And so I'm authentically unattached to an outcome other than just being present about what's coming. In other words, this expansion, what I'm experiencing now with you. Ale když neusiluji od vás o nějakou lásku nebo uznání nebo ocenění, tak jsem přítomná v té skutečnosti a jsem naprosto nadšená a jsem napojená s vámi a tím a soustředím se na ty otázky a vlastně jsem plně ponořena do toho, co tady společně děláme. A pak je tam ta autenticita a vůbec ani nelpím na nějakém výsledku toho, prostě jenom tohle plyne. And then after the interview, I don't have to wonder, did she like me? I wonder what people thought. I hope I didn't say anything wrong. None of that happens. Everything to be done is done in the present moment. It's authentic, and then people, even the people listening to this, will get what they get. But because I'm not seeking your love, approval, or appreciation, I mean that in the most respectful way, I've done my job, and I've learned from you. And again, that grows me. Ale všechno se to děje v tom přítomném okamžiku. A já právě protože neusiluji, a myslím to s respektem, neusiluji o nějaké ocenění nebo uznání od vás, tak vlastně ale se učím od vás a i já, i vy rosteme společně. A já potom, když to skončí po tom rozhovoru, tak si nebudu říkat a řekla jsem to správně a co si lidé pomyslí a líbila jsem se jim, tohle tam vůbec neproběhne. If I'm trying to win your love, approval, and appreciation, I have to be inauthentic.
A když budu usilovat o tu lásku, uznání, ocenění, tak nebudu autentická, nebudu opravdová. And then if you say, oh, I really, really like you, I cannot take credit for it because you're liking a person that does not exist. A potom, když vy mi řeknete, ale mě se líbíš, já tě mám rád, tak vlastně to nic neznamená, protože vám se líbí někdo, kdo ale neexistuje, kdo není skutečný. The person you're liking is an impersonator of someone, as opposed to just herself, the authentic. Ta osoba, která se vám líbí, není to autentické já, je to jenom nějaká ta umělá osobnost vytvořená. So seeking love, approval and appreciation is a very painful business. Takže hledat lásku, uznání, ocenění je opravdu velmi bolestné a přináší to utrpení. Dovolte mi, Katie, abych citovala z vaší knihy. Láska je to, co už jste. Láska nic nehledá, je kompletní. Nechce ani nepotřebuje, nemá žádné mělo by. Má všechno, co chce, je vším, čím chce a přesně tím způsobem, jakým chce. A často se právě setkáváme s tím, já jsem láska. Ale mnoho lidí si neumí představit, co se pod tím pojmem skrývá. Můžete nám to objasnit? I'll quote now from your book, from the chapter Love Itself, where you say, love is what you already are. Love doesn't seek anything, it's already complete. It doesn't want, doesn't need, has no shoulds. It already has everything it wants, it already is everything it wants, just the way it wants it. And we often hear it, I am love. But maybe a lot of people don't know what it really means, how it feels. Can you explain more about it? You know, for me, love is an experience. It's the experience of being absolutely complete. It's a place where you don't, where wanting and needing isn't necessary. It's a state of mind that's open to everyone and everything. Podle mě láska je vlastně stav mysli, který je k dispozici každému. A je to zážitek, kdy opravdu se cítíme úplní, kdy nic nepotřebujeme, nic nehledáme. It's a connection with the ultimate power of self-awareness. Je to napojení na tu sílu sebeuvědomění. Nothing to get rid of, nothing to gain, already complete. Cítíme se už naprosto kompletní, úplně. Nepotřebujeme nic dalšího přidávat, nepotřebujeme se ničeho zbavovat. And in another term, I would just say it's a balanced state of mind. Jinak bych to nazvala též vyrovnaný stav mysli. It's open to everything. It's a fearless experience. Je to zážitek beze strachu. Je to otevřenost úplně všemu. Kind of like on the phone call with the man that the hypothetical man that didn't like the way I looked physically. Třeba vezměme si toho hypotetického muže, kterému se nelíbilo, jak já vypadám fyzicky. I wasn't looking for his love, approval, appreciation. I wanted to know what he really thought. Já jsem nehledala jeho lásku, uznání, ocenění. Já jsem jenom chtěla vědět, co si doopravdy myslí. With no motives running. Měla jsem tam žádné další motivy. So love lived is just a balanced state of mind and the birthright of every human being. Takže prožívat lásku nebo žít lásku je vlastně vyrovnaný stav mysli a je to právo vrozené, na které máme všichni nárok.
V dané knize, kromě toho, že právě popisujete vaši metodu The Work, také věnujete kapitolu lásce partnerské. Věřím, že se často setkáváte s otázkou, je ten daný partner, s kterým nyní žiji, ten pravý? A jak to poznám? In your new book, apart from explaining the work, there is also a chapter devoted to partner's love or partnership. And I think this is a question many people ask themselves. So, is my partner the right one for me? So, how to know, how to recognize that? Well, if you want to have the perfect partner, let's say you're standing in front of someone, and let's say you're standing in front of your partner, and you want to know if he's the perfect one. Každý chce dokonalého partnera. Uh-huh. Tak řekněme, že stojíte před tím partnerem, před svým partnerem a chcete vědět, jestli on je ten pravý. So if you take all of the past off of him and all of the future off of him, then you have just met a perfect human being. Když odejmete veškerou jeho minulost uh-huh. a veškerou jeho budoucnost, tak jste právě potkala dokonalého člověka. And that requires a bit of work on our own part to see our partners. We can only see our partners out of ourselves. Ale na tom je potřeba trošku zapracovat a musíme zapracovat sami na sobě, protože toho partnera vždycky vidíme skrze sebe. So my husband is the perfect partner for me until I put a past or future on him. Takže můj manžel je ten dokonalý partner pro mě, dokud já nezačnu se zabývat budoucností s ním. Co se týká vztahu, tak tam většinou my lidé máme určitou podmínku. Například budu tě milovat tehdy, když pár teček. Nebo budu tě mít ráda tehdy a zase pár teček. Jakých chyb my lidé se nejčastěji dopouštíme ve vztazích, jak mezilidských, tak partnerských? People often love with conditional love. It means I have certain conditions. I will love you if... dot, dot, dot. And we often make mistakes. What are the most frequent mistakes people make in partnership? Well, I can only speak for myself, and that would be to try to change my partner. Já můžu hovořit jenom za sebe a u mě to bylo třeba snaha změnit svého partnera. In my world, the quickest way to change my partner is to change myself. A v mém světě nejrychlejší způsob, jak změnit partnera, je změnit sám sebe. So I talk about the three kinds of business: mind, yours, and God's. That would be the God of your own understanding or nature. Já hovořím o takových třech oblastech. Jedno je moje, jedno je tvoje, a to třetí náleží Bohu. O tom rozhoduje Bůh. So my husband is living his life, I'm living my life, and we live our life together. Takže já žiju svůj život, můj manžel žije jeho život, svůj život a pak žijeme život společný. If I mentally get into his business and how he runs his life, then immediately I'm lonely. Pokud já mentálně se začnu zabývat tím, jak on žije svůj život a začnu organizovat ten jeho život, tak okamžitě já začnu trpět. And it cannot. If I think it's his fault, then I'm the one out of order. Pokud já se budu domnívat, co on si myslí, tak já jsem vlastně překročila své hranice. So I get out of his business and I move into my own business and I question what I'm believing about him, and now I've got the perfect husband again. Takže já odejdu z toho jeho prostoru a vrátím se k sobě, začnu se zabývat tím, co já si myslím, a zase mám dokonalého partnera, dokonalého manžela. So the moment I start running my husband's life in my mind, I am separate. I have just separated us.
Takže jakmile já začnu ve své mysli, ve své hlavě řídit a kontrolovat život, život mého partnera, tak jsem nás právě oddělila. And the more I question my thoughts about him, the more closely our relationship. Ale čím více budu pracovat na svých myšlenkách o něm a o našem vztahu, tím blížší ten náš vztah bude. Katie, vy cestujete po celém světě, kde lidé učíte a předáváte jim vaše znalosti a seznamujete je právě s metodou The Work. Navštívila jste také někdy právě Českou republiku. Katie, you travel around the world teaching people the work. Have you ever visited the Czech Republic? You know, I have been to Prague several times, and I work with people there. You know, on thework.com, there are a list of certified facilitators for the work. And many of those in your area. And the certified facilitators on thework.com, they, so many languages are represented there and cultures. So we can all go there and kind of shop around, and their profiles are there. We can kind of shop around and find a facilitator that we want to call, and then you can work with that facilitator. And also on thework.com, we have a helpline that's absolutely free. And people can fill in a judge and neighbor worksheet from thework.com and call the helpline. Já jsem byla v Praze několikrát, ale především na našich webových stránkách thework.com. Tam je seznam facilitátorů akreditovaných v různých jazycích, v různých zemích, takže můžete kontaktovat facilitátora ve vaší zemi. A kromě toho je tam právě možnost i stáhnout si ten pracovní list posuť svého bližního zdarma a nebo i volat na takzvanou helpline, pomocnou linku. To jsem ráda, že to zmiňujete, protože právě zástupce pro Českou republiku je Lucie Nováková, koučka, která se seznámila již před mnoha lety právě s touto metodou. A několik let také spolupracovala s Katie a v roce 2012 přivedla The Work, neboli práci, do České republiky. Pokud vás tady tato metoda zaujala, tak máte možnost. Více informací se dozvíte na stránkách Lucie www.coachingbyLucie.com. A děkujeme také Lucii za to, že tento rozhovor vznikl. A Katie, mně nezbývá nic jiného, než vám moc poděkovat za dnešní rozhovor, za čas, který jste si na nás udělala. A také za to, že děláte ostatní lidi šťastné a ukazujete jim, jak mohou žít šťastný a radostný život. Thank you, Katie, for mentioning that, because the facilitator for the Czech Republic is Lucie Nováková, who met you a long time ago. She did the work with you, she did all the training, and she also supported this interview to take place. So yes. Really appreciate Lucie and her work, yes, in spreading the work. Yes. And now we are coming to the end. So it was a pleasure to having you here, and we would like to thank you for what you do for people, for making people's life happier. Well, for my part, you're very welcome, and I have thoroughly enjoyed this interview and being together, and I'm so grateful and thank you for the good you do in the world. Thank you so much for that. And Shauna, thank you for the translation today. And so good it comes to an end. Bye-bye. Všechno dobré jednou skončí, takže já jsem si ten rozhovor moc užila a moc vám děkuji a děkuji i za to dobro, které pácháte. My také mnohokrát děkujeme. Mějte se krásně. Bye bye. Tak to byla Katie Byrne, autorka jedinečné metody The Work.
A dovolte mi také poděkovat za úžasný překlad Janě Vlkové, pro kterou tato metoda není cizí, protože, jak jsem se dozvěděla, tak vy jste Katie tlumočila právě přednášku ve Vídni. Takže děkujeme i vám.